Thank you.
25. Podíváme se pár. No to teda. Ne. Equi TV, internetová televize o koních a lidech kolem nich. Živé přenosy, záznamy, reportáže, rozhovory či edukativní videa. Kdykoliv si vzpomenete, dostaneme vás ke koním. www.equitv.cz.
Thank you.
EquiTV, internetová televize o koních a lidech kolem nich. Živé přenosy, záznamy, reportáže, rozhovory či edukativní videa. Kdykoliv si vzpomenete, dostaneme vás ke koním. www.equitv.cz. Krásné dobré odpoledne, dámy a pánové, po obědové pauze se posouváme se dál dnešním programem, kde nás čeká světová soutěž S2 hvězdy. Tato soutěž je hodnocena dle tabulky A článku 238-2-1, což znamená, že v případě shodnosti trestných bodů na prvém místě o vítězi rozhodne výsledný čas. Stanovený čas tohoto parkouru je 79 vteřin. Na startovní listině celkově 58 přihlášených dvojic. Zahajovat bude Kanor a v jeho sedle Zdeněk Šíla za ZH Tomačov. Love is the
Dvojce zahajovací v cíli čas 63.91 bez trestných bodů. Startuje Zeta 2 a v jejím sedle Petra Pleřinicová z Audi Slunce. Připraví se Hlaváčková, Hachrová, Hlanušová, Mesnichouzerová, Sobová. Byl výsledný čas k tomu 4 trestné body v pojedné chybě, které zapisovala Petra Pleřinicová a Zeta 2. Lucius Bonová, Klára Hlaváčková, starý Bohuslav Pohradský. Čekáme až Lucius Bono odvíce a poté se posuneme dál s naprvou listinou. Já tady mám informaci pro opracoviště. Albert Písařík, Konára 2 na pozici 16, startovat nebudou. A to samé startovní číslo 45, Albert Písařík a Enjoy také nebude. Lucius je odskvěcené, my se posouváme dál startovní listinou, startuje Ben Hur a Adriana Hakrová, Sintiky Serespoł, Tesero, Kála pak Hanušová, Messenhauserová, Sobová, Hegrová. Veskrná jízda čas 65.11 zapisuje Ben Hur a Adriana Hakrová. Jdeme dál s takovým hezkynou. Čia Koráda a Vinny Sedlek a Teřina Narušová zalíjeme z obrazenice. Naopak Messenhauserová, Sobová, Hegrová, Koláková, Žižáková.
Jedna chyba, 4 trestné body, čas 61-69, to je výsledek, který zapisuje Gia Brada a Kateřina Hanušová. Stát toho bude Trianka a Kateřina Vestrnouzrová. Logická dvojice si prvodobí čísla 6 v rámci startovní dostiny dvouhvězdového NES. Veským nejízda v čase 66.22 pro Kateřinu Vestrnouzrovou, Rozálie Sobová a jeho syn je Kamělín. Ve svých cíli v čase 61.88 je Rozálie Sobová, startové Balotelian, Nikola Igravá za jezdecký klub Red Horse. Dále pak Poláková, Žižáková, Dohnal, Matušková. Thank you.
Čas 80,21,12 na překážkách, jeden za čas, celkově 13 trestných bodů zapisuje Nikolaj Grová. Startovala je Anna Poláková a Flexikon, jezdecká stáj, LH Praha. Dvojice deváta. Čas je výsledný čas, k tomu jedna chyba, 4 trestné body pro Anu Polákovou, Viktorie Žižákova a Caracas 1 za jezdecký klub Farma Tiro. Připraví se Domna Matušková, Štěrová, Veselovská, Skutička. Pesivní parkour, čas 67.89 zapisuje Viktor Ježišáková, startuje Háně Varkova, Petr Dornov a Ehor z Transportu SRO. Dále pak Matušková, Štěrová, Veselovská, Smutní, Škapíce, Říkna. Ne.
Čas 70,42 kilometrů závěru, celkově tedy 8. Karista a Kateřina Matušková za Městská sportní jo. Veskej cíle je čas 62.39, stačí to na druhé místo kružného potrdí. Nevedá se formuje na X-Lady Alice Štehrová s pořadovým číslem 13 v rámci dnešního kůrnetného S. Dále pak Veselovská skutnička Vecina. Další vesmírná jízda, tentokrát v čase 65.03 a zapisuje jí Alice Štehrová. Sisi Boy a Kateřina Veselovská reprezentují Horsepark Cyclist.
3.86 byl čas a druhá chyba přišla v závěru. Celkově tedy 8 trestných bodů zapisovala Kateřina Veselovská a CC Boy. Vinnie Pooh a Václav Studnička je čtvrté centrum Zajec, kde je dvojice 15. Větivě 8 trestných bodů, čas 66-62, zapisoval Václav Studnička. Albert Pixar, Žito Nada nebudou startovat, takže jdeme rovnou dál. Startu měl zginout 17. dvojici. Vanessa Ingrid Tercina a Dorian HDH. Ve svým cíli v čase 62.05 je Vanessa Ingrid Pecina, Dorian HDH, stačí to na druhé místo. Běžná pořadí. Lucie Pavlečková, NCS Chicos Junior. Jako další, mějte si tu, Dance and Jump. Ja, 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 ja
63, 62 a 4 trestné body pro Lucii Pavlečkovou. A polo 7 a 20 let Kateřina Václavíková. Dokonce jí teda reprezentuje jednotlivý klub na jaře. Ve svém cíli a v prozatím nejrychlejším čase 57.70 dokončil Apollo a vyhlasila Kateřina Václavíková. Eurobandy a Milan Kaupník můžou startovat mají povolený start, reprezentující se Eurobandy. Přesvědčení za čas 62, 65, startuje Kulinka a Jaroslava Bíků v Sarajevu. Asi tady nesvědčíme ani možnice. Dobrý. Ve cíli čas 74.50 zapisuje Jaroslava Bík. Startuje Tigor Křeja a Tereza Bíková. Takže se stáje na Bík. Zpátky
já jsem se to takhle nechystala. Jako to byla kapča. No. No, taková kapča. A ani se neslyšela, neslyšela nic. A já jsem si to musela představit, že? Zatvářuje 17. kariéra B.A. Janza Plánský, Ivan Vačer Pecivě cíli čas 61.34. Teďka chyba přišla na poslední skoku kurzu 4 trestné body čas 67.11 pro dvojici domácí. Posouváme se dál za první leštěnou statu B. Olita 1 a v jejich sedle Sara Rejvichová ze Zdáje, který je nám Sara Rejvichová vyskáte povolání. Ale to se dá zpravit tvář, ale to se dá zpravit tvář.
to se dá, ale... Čas 47 a pojedné chybě 40 nebory, které jsme vyzvala Sara Rebiková, Karolina Jelková, Hubert Dňaha, reprezentují jezdecký klub Kontur Hůčice a mají povolen start. Vychybělo se trestných bodů čas 58-70, zapisovala Quentina H. a Karolina Jelková. Petr Pařík se měla Evergreen P. Audit 27. 59. Klára Hlaváčková. Petra Pařenica končila pecky v čase 58-64.
Pojedeme vyběr 4 trestné body, čas 62.59 je výsledek Skipa a Kláry Hlaváčkové. Kornet, Kasíny, HN a Zdenek Žíla. Jsme přesně v polovině startovní listiny dnešního dvouhvězdového S. Podíváme se na elitní pětici v tuto chvíli vedení Apollo, Alpha, Everdeeper, Evo, Translet, Yellow Sith a Dorian HDH. Ve elitní pětka v tuto chvíli, ale jak říkám, jsme teprve polovině startovního pole této soutěže. Vykorování bude probíhat pojmo na kolbišti. Skvělý cíl je čas 64.94, ale na elitní pětici nestačí. Jdeme dál, Sakrové Galandra a Veronika Kolářová. Odskon. Desero. Skvělá jízda, čas 64.28 pro Veroniku Kolářovou, Jana Krištěvková a Kdo.
chyba v závěru čas 70,17 pro Kutkovou. Kacakáto a Adela Duklanová reprezentuje Jezdeckou stáří Jitravský dvorec. Čas 66.79, chyba přišla v úplném závěru a přináší 4 trestné body pro Pátěho Lukanovou, Kasaly a Nina Chichová, to je Hořovická dvojice. Trestné body také v úplném závěru zapisovala Míra Žíková a Kasaly. Žije Elizabeta Olžběta Vyštejnová. To je dvojice, která zastupuje jezdecký klub Kamenický dvůr. Thank you.
Skrýt cílí čas 65.95 zapisuje Petra Štejnová. Kroží bude startovat Tivetheim. Vlce cíli chybovala jednou čas 74.33. Nyní to bohlo na CETA Přemysl a Rám za jezdecký klub Rám. CETA 26. za prvního skiny. Ve svým cíli čas 65.92 je výsledek, který zapisuje Přemysl Adam, ale ani tento výsledek na RI5 nestačí. Liberál startuje Pit Kopela a Vladislava Ferclova, pěvnická stráně Agriacis. Thank you.
Startuje 38. dvojice startovní listiny Záležaněk a kvality dvojice za Běga Záležaněk. Vojislava Fencila dokončila bezchybný čas 65.19. Zaprvé Kiril a Mara Pokorná, jezdecký klub zemědělské služby Bílí. Ale zde je v cíli 69, 92 a 4, bez nebory po jedné chybě. Naopak Zigová, Helm, Hadrová, Hanušová. Veskrná dvojice, čas 68.45. Samrkou a Kateřina Zigová. A4, trestné body zapisovala Kateřina Ziková, Konkle 1 a Izabela Hrvnická.
4 dnes nebude čas 42.97 za ty se volámky Isabela Held, Anna Held a Casmarino. Zasíbná jízda v čase 67.72 pro Anu Held, Adriana Hagrová a Maros Mýchlojice. Pro další vystartovní listině. Veskrivná jízda čas 63.46 pro Adrianu Magrovou, Kateřina Hanužová a Lucerta.
Ve druhém cíli je čas 57.71, stačí na druhé místo průběžného pořadí pro Kateřinu Hanušovou. Start byla dvě Kateřina Růžičková a Mochvíčí s pořadovým číslem 46. Další bezchybné dvojice, tentokrát v čase 67.07. Armády 7 a Adela Kertlova. Za je Gabianí. Další bezvýhodný parkour, tentokrát v čase 65.02, zapisovala ho Adela Trglová a Armány. Ambra a Rozálie Sobová. Je start povolatý. Thank you.
Startovala Kubilická a Nikola Petrováza je na reverse. Rozávěře se mohla zapisovala 2 chyby na čas 62.84. Máme 10 minut, dokonce podíváme se na elitní pětici v tuto chvíli. Apollo 7, Concerta, Evercreeper, Airborne Durant Sledge a Yellow Sea. Elitní pětka v tuto chvíli, já jen jsem připomínám, že dekorování této soutěže proběhne Koňmo na Golbišti. Čas 60,32 a bez výměny zda stačí na čtvrté místo, protože nám pořadí pro Nikolu Egrovou. Kantága a Petr Konrál mají povolen stát. Čas 60,51 a však 4 trestné body přišly v závěru parkouru pro dvojici Kantága a Petr Dobnal. Benvor Junior a Anna Poláková je zetká stají, dává Praha.
Tak vybříli čas 62.36 Anna Bulátová a Benur Junior. Forest 31 a Věra Zedlá, Kateřina Matušková. To je dvojce reprezentující sportovní klub Sportino. Za 4, 53 a 10 trestných bodů celkově zapisuje Kateřina Matušková. Jusula a Václavský Klíčka, Jezdecké centrum Zájezd. Čas 64.25 a bezchybná jízda pro Václavu Kličku. Charlotte Delovo, TC a Lucie Pohlečková je dvojice reprezentující jezdecký klub Dance & Jump. Thank you.
Čas 63:53 a další bezchybné jízda, tentokrát pro Lucii Pavličkovou, Viktora Žižáková a Debbie. Prosím. Chybějí 8 trestných bodů, čas 66:42, zapisuje Viktoria Žižáková, Petra Bořenicová a Danubia Matyculica. Připraví se Klára Blahášková a Zdeněk Šíla. Ve svými cíli čas 57:66 a Danubia sedle s Petrou Pořenicou jdou do čela, protože na pořadí. Zvoní Ryšma Macháre Bono a Klára Blaváčková. Si v cíli čas 59:36 je Klára Blaváčková a Magdalena Bono. Lady Elena Zdeněk Šíla.
Veskými v cíli a co čas? Čas 54.36 znamená, že Zdeněk Šíla a Lady L vítězí v rámci této soutěže za malou chvíli dekorování elitní pětice Koňko na Golbišti. Equi TV, internetová televize o koních a lidech kolem nich. Živé přenosy, záznamy, reportáže, rozhovory či edukativní videa. Kdykoliv si vzpomenete, dostaneme vás ke koním. www.equitv.cz. Dámy a pánové, sledovali jsme skokovou soutěž stupně hvězdy na čas. Nyní uvidíme nejlepší pětici v rámci této soutěže. Na místě pátém se umístila Petra Fařenicová a Evergreen P. Audit ulice, místo páté dnes. Místo čtvrté zapisovala Kateřina Hrušová a koncerta je z Ohrazenice. Třetí místo Apollo 7 a v jeho sedle Kateřina Václavíková za Jeka Marianovice. Druhá byla opět Petra Pařenicová, nyní sklisnou Danubia. A zvítězil ten, co to má do Zutovic,
minimálně v rámci těchto závodů nejdál Zderečila a Lejdel za Zrná Tlumačov. Ne vítězi, ale i ostatní umístění. Samozřejmě gratulujeme a žádáme vítěze, aby ostatní umístění zavedl do čestného kola. Kolbištice nyní se připravuje pro závěrečnou suchou soutěž v rámci tohoto meetingu, v rámci ZTSU čeká nás dvouměsové ST, kde délka dráhy bude 530 metrů, stanovený čas 85 vteřin. Parkour bude obsahovat celkem 12 překážek a 15 skoků je z dílny koho jiného než stavitele Petra Maška a nyní technický personál společně se stavitelem připravuje všem právě proto, aby kurz tohoto parkouru byl otevřen pro více.
Závěrečné světové soutěže dnešního dne 15:00. Je otevřená prohlídka parkouru a jak bylo před malou chvílí řečeno, start dnešního ST 15:00. Yeah.
Závěrečná díla.
Dámy a pánové, za 5 minut nás čeká závěrečná skoková soutěž. V rámci tohoto meetingu, v rámci ZTR Zbrskur, zde ve Zlukovicích, čeká nás skoková soutěž ST 2 hvězdy, kde na startovní listině je celkem přihlášeno 18 dvojic. Délka dráhy tohoto kurzu je 530 metrů, stanovený čas pak 85 vteřin. Jede se to do tabulky A článku 238.2.1, což znamená, že v případě schodnosti trestných bodů na prvém místě o vítězi rozhodne výsledný čas. TV, internetová televize o koních a lidech kolem nich. Živé přenosy, záznamy, reportáže, rozhovory či edukativní videa. Kdykoliv si vzpomenete, dostaneme vás ke koním. www.equitv.cz. Dámy a pánové, jdeme na to, začíná dvouhvězdové ST, kde na startovní listině je celkem 18 přihlášených dvojic. Jdeme tedy do finále, zahajovat bude Klára Hlaváčková a Machára Bono ze stáje Bohuslava Novohradského.
Dvojice vloučená pro skok mimo pořadí. Jdeme dál, jsme první leskému startuje Danubia a v jejím sedle Petra Bařinicová. A opět z ulice. Jednotlivou cíli čas 74.81 zapisuje Petra Pařinicová a Danubia. Helios Přeja, Jaroslav Pětra, stájí na Jindra. Podloubivá konsum trestných bodů čas 82,23 je výsledek Jaroslava Jindry. Vítězství BS a Petr Dohnal, Dervice, která reprezentuje AM Horst Transport SRO. Pravice Held, Zigová, Sobová, Pokorná, Daně.
Věky by jeho sutresných bodů čas 84,78. Coldplay 1 a Isabel Held. Dvorovmajster Karla Velice v Hradci. Skupové soutěže SD Dvě hvězdy. Čtyři dresné body, čas 81.26, zapisuje Isabela Held, Kateřina Zíková, Sarakou, Spakový stajk, Arkos. Česné stresných budů celkově, čas 84.74. Rozálie Sová a Ela 1. Já měl mít, dále pak Pokorná, Daněk, Smála, Skupíčka, Adam.
Prvá bezvinná dvojice, čas 81.30, je Ela a Rozálie Solová. Startnáme Kirila Mára Pokorná. +1 celkově 5 trestních bodů zapisuje Kirill a Hanna Pokorná. Politikuje celé to, ale za něký je Gazahořany. Dvátá dvojice v rámci této soutěže. Dále pak Smaha, Stupnička, Adam, Šupel, Hlaváčková. +82.12, ale se uspívá bezchybný parkour. Čepli na Ludvík Smala, sportovní stáj, Smala Výčina. Thank you.
Velice vyloučena pro skok mimo pořadí. Volný pěta, hlavná studnička, jezdecké centrum, zájezd. Přes bylo 80,22 sekund vteřiny, přišly 4 chyby, což znamená 16 trestných bodů. Kamarád budou všechny překážky v kurzu opraveny a poté se posuneme dál, zda první vesmínou čeká nás 12. dvojice, reprezentující jezdecký klub Adam, Přemysl Adam a Kachas. Vesmír v cíli, čas 79.27, Přemysl Adam a Kakas a Jindou Beverly. Čikěka, Pant, Katnhe, Cet a Matý Čoupal, Čoupal, Kytý.
Vesmír v cíli a čas ještě rychlejší. 74.58 zapisuje Martin Čoupa. Stabilové zky a Lara Hlaváčová. Čas bylo 89,66 a celkově to za 14 trestných bodů pro Kláru Hlaváčkovou. Evergreen P a Petra Pařenicová odstartují až kouřikářní testovaní. Pětice v tuto chvíli Šoupal, Adam, Sovová, Daniel Pařenicová, velitní pětka, která by byla v tuto chvíli typerovaná, ale dokonce z té první listiny zpívají ještě tři dvojice. A 4, které jsme tady zapisovala Petra Pařenicová a Evergreen P. London 3 a Daniel Pospěch, tady Petr netušil.
Třetí chyba přišla závěru, čas bylo 85-23, tudíž ještě jeden trestný bod. Celkově 13, zapisuje Daniel Posvěk. Kornec Zinča a Jaroslav Nitra. Petr Daniel a Tašita. Horst Transport SRO. Opakuje se to, co se stalo v předchozí soutěži, poslední jezdec soutěž vyhrává. Ve skvělé jízda čas 73-70, nyní předvedl Petr Donal a Tašita. Dekorování tedy Petr Dohnal, Martin Šoupal, Přemysl Adam, Rozálie Solová a Aleš Daněk.
Dámy a pánové, sledovali jsme závěrečnou vysokou soutěže v rámci tohoto meetingu, v rámci Z-Riders Tour zde ve Vsuchovicích. Nyní si představíme nejlepší pětici této soutěže. Místo páté obsadila dvojice reprezentující jezdecký klub Zahořany, Kvality Bojice a Alešany. Na místě čtvrtém se umístila Rozálie Silová a Eva Jedna za Jekangelní. Třetí místo pro dvojici skoro domácí Přemysl Adam a Kachas, jezdecký klub Adam. Místo druhé Šiké K, fan Katané Z a Marky Choupal. Choupal, nekvědý. Dnešní závěrečné skokové soutěži vítězí jezdec reprezentující AE Horse Transport SRO Petr Donal a Tašita. Samozřejmě nejvítězí, ale se tím myslím gratulujeme a nyní si pojďme užít závěrečné česné kolo. My se s vámi nyní rozloučíme, potřebujeme vám šťastnou cestu domů a budeme se na vás těšit opět příští týden zde ve Vsuchovické VTB aréně v rámci Channel Star. Mám je zmrzlý.
ještě tam to něco dejte pošle. Dávněte tam víc, kdyby si na to. Petr Dohnal vítězem prvního letošního ST na domácích kolbištích. Moc gratuluju, tak jak náročný kurz si pro vás Petr Mašek dnes připravil. No, děkuju. Myslím, že ten parkour odpovídal tomu, že je jaro, jsou to pro nás pro většinu první venkovní závody, ale určitě byl to pěkný parkour, dost skoků, takže si myslím, že si koně dobře zaskákali a mně se to líbilo. Pojďme si ten kurz tedy zrekapitulovat, jak šel skok po skoku z vašeho pohledu. Na začátku byly první čtyři skoky trošku dál od sebe, kde se koně mohli dobře rozběhnout. Následovala potom první taková těžší linie z oblouku, sedmcvalový dvojskok, zatím čtyřicvalový oxer, zpátky na diagonálu Equi TV, internetová televize o koních a lidech kolem nich. Živé přenosy, záznamy, reportáže, rozhovory či edukativní videa. Kdykoliv si vzpomenete, dostaneme vás ke koním. www.equitv.cz Petr Dohnal vítězem prvního letošního ST na domácích kolbištích. Moc gratuluju, tak jak náročný kurz si pro vás Petr Mašek dnes připravil. No, děkuju. Myslím, že ten parkour odpovídal tomu, že je jaro, jsou to pro nás pro většinu první venkovní závody, ale určitě byl to pěkný parkour, dost skoků, takže si myslím, že si koně dobře zaskákali a mně se to líbilo. Pojďme si ten kurz tedy zrekapitulovat, jak šel skok po skoku z vašeho pohledu. Na začátku byly první čtyři skoky trošku dál od sebe, kde se koně mohli dobře rozběhnout. Následovala potom první taková těžší linie z oblouku, sedmcvalový dvojskok, zatím čtyřicvalový oxer, zpátky na diagonálu Equi TV, internetová televize o koních a lidech kolem nich. Živé přenosy, záznamy, reportáže, rozhovory či edukativní videa. Kdykoliv si vzpomenete, dostaneme vás ke koním. www.equitv.cz Petr Dohnal vítězem prvního letošního ST na domácích kolbištích. Moc gratuluju, tak jak náročný kurz si pro vás Petr Mašek dnes připravil. No, děkuju.
Myslím, že ten parkour odpovídal tomu, že je jaro, jsou to pro nás pro většinu první venkovní závody, ale určitě byl to pěkný parkour, dost skoků, takže si myslím, že si koně dobře zaskákali a mně se to líbilo. Pojďme si ten kurz tedy zrekapitulovat, jak šel skok po skoku z vašeho pohledu. Na začátku byly první čtyři skoky trošku dál od sebe, kde se koně mohli dobře rozběhnout. Následovala potom první taková těžší linie z oblouku, sedmcvalový dvojskok, zatím čtyřicvalový oxer, zpátky na diagonálu trojskok, kolmák, oxer, kolmák, pěkně ke koním, to všechno bylo dobrý. Pak zase trošku odpočinek a na konci dva už docela velký skoky, lehká linie z šestcvalových lehce, příjemný parkour. Konkurence byla dnes velmi solidní. Jo, tak myslím, že ti, kdo nejsou venku, tak si sem přijeli zajezdit, protože tady, když to počasí může být horší v tomhletom termínu, tak tady se vždycky dobře jezdí, takže je to v pořádku. No a jaké jsou další plány pro nadcházející týdny a měsíce a co bude vrchol sezony? No, to se bude vyvíjet trošku postupně, ale teď jedeme na CSI do Stadelpaury za 3 týdny do Rakouska. A pak bude asi Šamorín a s mladšími koňmi budeme objíždět tady závody a mám samozřejmě 2 děti, kteří jezdí, takže se do toho musí napasovat ještě děti. Tak přejeme, ať se dál daří. Děkuju. Equi TV, internetová televize o koních a lidech kolem nich. Živé přenosy, záznamy, reportáže, rozhovory či edukativní videa. Kdykoliv si vzpomenete, dostaneme vás ke koním. www.equitv.cz